Paní, jste na řadě. Halo? Halo? Ten nákup je ještě váš? Ne, to už není moje. A ty rozdělováky na ten nákup, vypadá to asi nějak zhruba takhle, si myslíte, že tady máme proč? Nenapadá mě jediný pádný důvod. No pro parádu asi ne. Ono to stojí 60, no tak to nechci. Tak proč si to bereš? Já se asi špatně podívala, storno by nešlo. Jo, storno bys chtěla, zlatičko, a ty si myslíš, že ho asi umím, že jo? No jako jo. Tak to seš na pěkném omylu. Já teď budu muset zavolat moji vedoucí, která je na druhé straně obchodu ve skladu. Se sem bude táhnout kvůli tvýmu blbýmu stornu 10 minut, aby to tady mohla vystornovat. Budeš zdržovat celou frontu jenom kvůli tomu, že ty blbě čumíš na cedulky a asi nevíš, kolik to stojí. Vlastně prosím tě, storno. Tak a poprosím vás 362 korun, naši klubovou kartičku máte? Ne. A založit byste si nechtěla? Nechci. No, dobrý, prosím tě, ty nebudeš mít slevičky, nebudeš sbírat bodíky, mně je to jedno.